Dámy a pánové, dovolte mi, abych v tomto dlouhém večeru, je to jako v japonských divadlech, tam to bylo ještě delší, tam trvaly představení i několik dnů a nocí. Takže dneska to máme jenom na dnešní noc. Až začne vycházet slunce, začneme se pomalu rozcházet. A teď mi dovolte, abych mezi námi přivítala mistra Borise Tichanovského. Také mi dovolte, abych přivítala Evu Cermanovou, která dnešní večer bude překládat a se kterou také komunikujete ohledně kurzu Borise a která je nejenom jeho žačkou, ale také ženou, která se o Borisovu práci stará. Takže když telefonujete, tak s touto krásnou ženou. Dámy a pánové, Eva Cermanová. K nám přidala, abychom tady byli kompletní. My jsme vás tak dali dopředu, aby na vás bylo dobře vidět, abychom si užili tohoto působení, protože je pravdou, že dříve to možná bývávalo častější, že se lidé léčili, že se věnovali mágové nebo léčitelé takovému léčení a působení na lidi, aby jim bylo lépe nejenom na duši, ale i na těle, na zdraví. A Boris Tichanovský se věnoval skutečně velkým skupinám, nejenom ve voroněžské televizi, když léčil, ale i na stadionech. A dokonce jedno z jeho prvních léčení bylo na stadionu ve Žďáru nad Sázovou, což je mé rodné město. A tam zřejmě jako malá dívka jsem zaslechla ten hlas a věděla jsem, že jednou se setkáme. A tak jsem moc ráda, že ten dnešní večer je tady. A já jsem se, Borisi, chtěla zeptat, když tady takto hovoříme o léčení. Léčení. Co nám řekneš k léčení? Protože je to tvoje umění, tvůj dar. Dostal si to od Pána Boha a lidem takhle pomáháš, jezdí za tebou nejenom z celé republiky, ale mnohdy i z celého světa, když cestuješ. Budeš nás dnes také léčit? Určitě. Určitě. A když léčíš, jaké to je pro nás, pro lidi? Jak se třeba máme připravit na to, co bude na závěr toho dnešního povídání, když léčíš? Jak je dobré nejlépe, jako já, člověk přijímající, se na tebe naladit? No, nejlíp je to на минуточку буквально вспомнить какие-то свои проблемы, которые мы хотим полечить, от чего хотим избавиться. А за минутку уполнено всехну запомнить, а усмеяться. То будет наилепшая приправа. Так, наилепшая приправа будет, когда на минутку, на хвилинку, на маленькую хвилинку си помислиме на те проблемы, которые маме, a потом се усмееме, уполне уволниме, то будет уполне наилепшая приправа а напоение. Ty máš neuvěřitelné množství darů, s jakými lidmi s jakými lidem pomáháš. Jsi chiropraktik, pomáháš s darem dobrého zraku, učíš. A to, co je nejdůležitější, ty učíš lidi, aby se učili léčit sami, aby pracovali sami se sebou. Co je pro tebe ten největší dar léčení? Co ty nejraději učíš a čemu se ty nejraději věnuješ? Тайцзицюань. Так нейраді. Это не совсем лечебная система, но мне она больше всего интересна. Так, asi nejraději učím тайцзицюань, nebo
tai chi u nás víc známý. A to je prostě, to ani ne, tak není jako léčení, ale je to systém, který mě nejvíce líbí a nejraději ho učím. A z léčebných metodik, to je metodika Juna Davidashvili. A z léčebných metodik je to metodika Juny Davidashvili. Když tady hovoříš o tai chi chuan, tak. Možná by i tobě udělalo dobře, kdyby si nám tady jenom malinkou krátkou část ukázal, v čem to spočívá toto umění. A ty by si tady tak krásně i naladil to svoje jeviště tímto uměním. A proč je vůbec dobré ho cvičit? Tai chi chuan, vůbec teorie tai chi chuan, to и оздоравливать своё тело и достигать каких-то сверхможностей своего тела. Takže tai chi chuan, to je prostě systém, který nejen ozdravuje svoje tělo, ale zároveň prostě je to teď co to bylo? И раскрывает какие-то необычные способности. Otvírá nějaké neobyčejné schopnosti. Ну, раз хотите, так я себя долго упрашивать не буду. Трошить вам покажу чуть состава. Так, укажу вам кусок состава. Borenko, Borisi. Ну, а раз уж о tai chi речь и необычных способностях, то в tai chi есть игры tai chi. Вот уже Иволинка надохнула. Takže, když už je jako mluvení o neobyčejných schopnostech, co se díky tomu tai chi chuan dá jakoby získat, tak existují takové různé hry tai chi chuan. To já už vzdychám, jakmile to začne Borka říkat. Tak вот, ну, чтобы чуть-чуть это показать, есть ли среди вас сильный велкий хлап, желательно какой-нибудь спортовец молодой. Так, aby člověk mohl něco... Zarantuju, что ни мне, ни ему nic špatného не станет. Je mezi vámi nějaký odvážný mladý sportovec, takový docela silný velký chlap? Nebojte se, garantuje vám Borka, že se vám nic nestane? Ani mně, ani vám nic nestane. Ani mně, ani vám se nic nestane? Eter nám utek. Ну, ныне спортовцы были. Что я добра. О, то я вижу приятно. Вот. Ну вот. Колик ваш этих... 22. Добро. 74. Так вот, сейчас я вас очень медленно, плавно, параллельно, чуть-чуть... Натлачим, а вы постарайтесь устоять. Стоим параллельно. Так, стоимо ногами параллельно. Я вас... Почкай, я то довисветлим. Так, я вас... Я бы разумел. Йо, але аби диваци разумели, буду помалу, плинуле, стркат просто дозаду, плинуле. А вы се мусите снажить то устат. Йо, за всех сил. Пак будете стркат вы. Стоим, стат, снажим. Параллельно ноги. Стоим. Так. Стоим. Так, я вас устоите. Потихонечку. Не дарите, да? Добро. Теď вы меня. Так, теď вы строкаете Бориса. Не плачь. Ну, сильнее, сильнее. Ну, еще. Мусим зачить снова. Ну, йо. Тут зачнете. Давай, да. Ну, еще сильнее.
Už nejde, už mám. No ještě silně. Takže ostře. Ne, ostře. Ne, pomalu. Смотри, два пальчика в рот, это еще раз вас. И двумя пальчиками. Помаленечко. Еще одно. Хорошо. Блин, или помаленечко. Говори. Teď vy, teď vy. Teď vy můžete strkat. No, ještě. No, silněji. Dobro. Дико. А будет еще вторая игра, это в салочке. Или не будем? Смотрите. Я могу так, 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 так и так. Тогда, когда руки доткнутся. А вы убегайте, как хотите, разумеете? Так, je to o tom, že prostě Borka může, jak vám ukazoval, praštit vás, a vy musíte utíkat, tak abyste utek, aby vás těma rukama, ne, že utečete. Rukama, jo, prostě, cuka, to taky můžete. Ucuknout. Da. Ano. Jasně. No, ubíhaj. Utíkejte. Nenechte se mlátit. Otočte tu hru. Utíkejte, musíte zdrhat. Пока не положил, где? Taková výborná hra dnes večer před spaním, co můžete jako partneři dělat. A ten, kdo víc, můžete si samozřejmě stanovit i pravidla hry, kdo víckrát uteče, vybírá ten večer, čemu se budete věnovat. Na obranu mladého muže Burku ještě nikdo neporazil, takže buďte v klidu. A pán je velmi odvážný, Šikulka, že přišel jako dobrovolník. I vždycky já vyhraný vzpomínám. Někdy ke mně přijíždějí potalkáci i číňané. Někdy za mnou jezdí i číňané se strkat, prostě hrát tyhle ty hry. Zanímají se bojovým uměním. A kteří třeba dělají bojové umění. I jednáždy ke mně přijel číňanin se svojí manželkou. Jedenkrát je takhle za mnou přijel Číňan a měl s sebou svoji manželku. Oni společně taky provodí kung-fu. Trénují kung-fu. I on manželku pojď. No i manželka se mnou potalkalась, poigralась, proigrala, já s ní akurátníko poracoval. Číňan nejprve poslal svoji manželku. Takže Číňanka se poprala, prostě dostala na mlácíno, postrkala se, prohrála. A Číňan si to posmatril, poklonil se a pošel. Вот to для меня было, конечно, překvapení velké. My Slavěni tak не schopni udělat. To bylo velké překvapení pro mě, my Slované bychom tohle neudělali. Mohu se zeptat, co je ta vnitřní tajemnost, to neobyčejné, co tajči provouzí? Co to je? Jak bys to definoval doslov? Energie. Energie. Takže nás to učí kultivovat energii. No, možno skazat i tak. No a jak by... Prozrať nám víc. Rád, ale neumím. Rád bych, ale neumím. Bor... Já vám rád by všechno rozkazal, ale nevím, co vám rozkazat v tom. Ty rád pracuješ a kultivuješ svoje vnitřní síly. Proto se to také i učíš, nebo se necháváš inspirovat různými léčiteli a velkými osobnostmi, jako třeba byla Juna Davitašli. Ale to, proč za tebou lidé přicházejí, proč je to fascinuje, že sami ty síly třeba neumějí tolik používat a učí se od tebe. Učí se je tomu, jak tu svoji energii, jak tu svoji kultivaci, to napojení na toho Pána Boha, jak s tím pracovat.
Tai Chi Chuang je jedna z věcí, je jedna z těch praktik, technik, které se učíš. Ale ty další, a které i vyučuješ, jsou třeba reiki. Jsou to vlastně další nástroje, kterými ty učíš sám sebe, ale potom vlastně učíš i ty ostatní, aby v sobě ty síly objevily, protože máme je všichni v sobě. No samozřejmě, máme všichni. No proto tím zajímají, proto já svůj život posvětil tomu, aby učit se samému i učit druhých. Takže ano, svůj život jsem zasvětil tomu, že učím sám sebe a zároveň učím druhé. Ale taky moc rád svoji specializaci chiropraktiky. Ale mám také velmi rád svoji specializaci chiropraxi. I Sofie 5 minut zpátky mě říká, a jsi tolik žen, nikdo ne rozděl, skolko ty. Tak Sofinka vzadu říká Borkovi, tolik ženských asi nikdo tak nesvlíknul jako ty. No, tak je to moc pěkně. Tak je to moc pěkné. Takže víme, proč si Boris vybral chiropraxi. No, přesně tak, to vám přiznám. Čestně se přiznávám. Ale máš taky své žáky, kterým to učíš. No, vod například Volinka. Já například. Jsem žák. Da, to je se mnou už víc, čem 30 let asi. Tak, ano, jsme spolu víc než 30 let. Jako učitel a žák. Aby bylo jasno. No samozřejmě, jak to, co? Kdo to může što-to jinak to pomyslit? Borisi, je pravdou, že člověk, i když má obrovský dar léčení a pracuje na sobě, tak ale někdy je lepší, když mu pomůže jiný léčitel, i když on sám je léčitelem. Je to tak? A nebo pak už je fáze, kdy se člověk nejlíp pomůže sám, když je tebou? Ne, ne, inakda kolegy lépe pomůžou. To jo. Někdy se stane, že je nutné, aby pomohl kolega. No, vod, například Volink. Это еду я во влаку, а во влаку едет команда по китайским единоборствам ушу. Тренер и наилепших трижак на международные соревнования. Так, Борка ел во влаку, а подкался там в купе с vlastně s trenérem, jeho třemi nejlepšími žáky v ušu jeli na mezinárodní závody. No i v kupé přímo stali my s nimi hrát. V kupé si s nimi začal hrát, stejně jako s pánem podobně. No i potom bolí. Já u nich vyhrával, jim dosadu vzala, ne dalši, co-nibuď sdělím. No i v rezultatě u Borky lokatoček, travma loktě. Takže prostě já jsem vyhrál ve všechny tyhle ty bezpečné soutěže jsem vyhrál. Je to začalo štvát samozřejmě, tak chtěli další a další zápasy, takže to pokračovalo už v takových jako horších variantách. No ve finále prostě jsem si vyhrál, ale měl jsem hodně zraněný loket. Tak přijechala i Volinka mě to energii poličil, to už teď lepší všechno. Tak přijel, první, co bylo, tak jsme léčili loket, protože prostě loket jak baňka, takže jsem mu to poléčila a dobrý, teď už všechno. Borenko, ty vlastně ty lidi učíš prakticky. Já jsem u tebe byla nedávno na kurzu zraku a vždycky ráno jsme všichni nastoupili hezky, ke sluníčku jsme se obrátili a učili se, jak se sebou pracovat. Můžeš tady nám divákům vlastně říct, jak žít život tak, aby naše těla byla zdravá? Co máme pro to dělat? Kdyby já sám znal. Čtoby v dvou slovách i už lepší žít i všechno, co bylo pěkně. To by já byl by moc rád najít takový učitel, kdo by mě to podskazal. Takže já bych to rád znal taky. Ve dvou slovech říct, aby prostě všechno bylo krásný, aby jsme byli zdraví, tak bych chtěl najít takového učitele, který mě to prostě naučí. Za takým učitelem choď na kraj zemlí pojechal. Za takovým učitelem bych jel třeba na kraj země. Da. No to, co dla zraka, to v principě, vše je velmi prosto.
Ale to, co se týká zraku, v podstatě je velmi jednoduché. Ну, немножко похлубимся. На моем курсе на зрак за неделю большинство людей залепшают зрак на одну диоптрию, некоторые на две. А вот в этом году был практически зазрак, и для меня аж на три диоптрии пары людей залепшили. Takže trošku se pochválím, na mých kurzech na zrak, co mám, tak většina lidí si zlepší zrak o jednu dioptrii. Někteří dokonce o dvě dioptrie a v loňském roce jsme měli velký úspěch, protože dokonce několik lidí na dvou kurzech si zlepšilo až o tři dioptrie. Tak vůd, pár malinkých savětov. Pár malých rad. Prvý, solarizace. První solarizace. Работа со слуничком. To je práce se sluníčkem. Tak, přikryjete si jedno oko. Druhým okem mrkáte. Tělem otáčíme. Sluníčko. Toto můžete dělat se sluníčkem, tuto práci i v pravé poledne. Lepší je to samozřejmě ráno nebo na večer, ale je možné pracovat se sluníčkem v jakékoliv čase. Takže přikryjeme jedno oko, druhým rychle mrkáme, otáčíme celým tělem, ze spoda jedeme až prostě. A teď důležité je, aby ty oči, jim to bylo příjemné, aby neboleli, aby neslzeli. Takže sluníčko máme třeba takhle nahoře, my ale už tady někde začínáme cítit, že je nám to nepříjemné, tak zůstáváme a jezdíme prostě tam, kde je nám to ještě příjemné. Komu je to příjemné přejíždět i přes sluníčko, může i jakoby přes něj. Ale tím okem rychle mrkáme. A pak dole zase vyměníme a takhle párkrát povyměňujeme oči. Potom vlastně, když to párkrát vyměníme, tak si takhle přikryjeme oči a úplnou tmu tam máme a pár chvilinek, prostě minutek, takhle zůstaneme s přikrytýma očima. Tamto cvičení se musí dělat bez brýlí a bez čoček. Takže pozor, jo? Jako všechny ostatní cvičení na zrak se musí dělat bez brýlí a bez čoček. A druhé cvičení, skákavý pohled. Nejlépe, když si vyjdete někam, kde je vidět do dálky, prostě nebo nějaký horizont. A na každý objekt se díváme jednu sekundu maximálně a měníme ty úhly pohledu prostě a snažíme se dívat se na ty objekty, co jsou nejvíc v dálce. Třetí cvičení, to je takzvaný klouzavý pohled. Není důležitá rychlost při tom klouzání. Prostě kloužeme očima po těch objektech, jenom je důležité prostě rovnoměrně, nedělat tam skoky, ale prostě rovnoměrně klouzat po těch... Tento kurz je nejvíc, jako nejrychleji naplňovaný, protože takové výsledky, jako má Borka na tom kurzu na zrak, nemá nikdo na světě. Proto se strašně rychle ty kurzy plní, co se týká zraku. A Borenko, kolikátky máš dioptrie? A Borisi, kolik ti je? Mach to nemůže prozradit. Mák to nemůže říkat, Borka občas říká 18, když jsem unavený 20, někdy 300. A na 300 vypadáš výborně.
Takže vlastně i s tím kurzem na zrak víme, že nemusíme nosit brýle v jakémkoliv věku. Když prostě na sebe člověk pracuje, tak to tělo, oči, mysl, všechno může být v naprosté pohodě. No ještě vždycky raz, že my o zraku mluvím, to pravidla, jak používat očkami. Tak teď, když už mluvíme teda o zraku, tak vám ještě poradím pravidlo, jak používat brýle. Brýlu my používáme тогда, когда это потребно в práci, или когда нам что-то надо увидеть. Brýle používáme tehdy, když to potřebujeme, například v práci, nebo když potřebujeme na něco vidět. A когда мы в природе. Když jsme v přírodě. Если у нас зрак не видит, чем плюс-минус 6 диоптрий. Pokud máme zrak ne větší vadu plus-minus 6 dioptrií. То брилочки до капсы. Tak se sundávají a brýle se dávají do kapsy. Так мы с вами и на курсе все у меня обходится целыми днями без брил. Tímto způsobem potom na kurzu na zrak celý týden jsou všichni lidé bez brýlí. Potom k sobě mají blíž a rádi se vodí za ruce a vzájemně si pomáhají, aby neupadli. Ruský člověk bez vodky nemůže, tak mi podlívají. To hlídat. Ruský člověk bez vodky nemůže vydržet ani chvilku, tak mu Sovča pořád nalejvá. Zrak. Dobře, zrak jsme nastínili, je to úžasný. Já sama za sebe můžu říct, jít na kurz na zrak, stojí to za to, byla jsem tam a nejenom samozřejmě, že otevíráš zrak, ale potom učíš i mnoha další umění, nejenom zraku, ale všeho ostatního. Další určitě jako jeden z nejnaštěvovanějších tvých kurzů je kurz na štíhlení. Kurs na hubnutí, já moc sám miluji. Kurs na hubnutí Borka velmi miluje. Ale, skážu vám tak. Nechoďte, pokud nechcete nic dělat. Svíčím, svíčím a cvíčím. Někteří kurzisté to nazývají kurz na přežití. Da, jediné, co to nám pomáhají, my cvíčím se stavění trans. Prostě cvičíme a cvičíme. Jediné, co nám pomáhá, že se nacházíme neustále ve stavu tranzu. Ano. Jak máte hlad, tak máte vytřeštěný oči a jste ve stavu tranzu. Takže sedět, zkoušet zkázky i žrát tak zhubnout nelze. Jo, že by člověk seděl, poslouchal pohádky a normálně jedl, tak se zhubnout nedá. Большого зазрака není. Tady bohužel velké zázraky neumím. Ale stejně tak je to teda se zdravýma kloubama i tělem fyzickým, že když nic neděláme a sedíme, což je většinou, že v práci se sedí, tak nemůžeme čekat, že to tělo nebude bolet. Nějaký klíč, nějaký cvičení, který na klouby a... Protože i mladí lidi třeba bolí, že jo, kosti. Tím pádem... Samé minimálné, to chtěl by 3 kilometry v den projít. Chtěl by 3 kilometry v den projít. Dobře, chtěl by minimum. Chodíme, co dál? Tak aspoň to stačí. Ale já chodím a stejně to bolí. 3 kilometry ujít za den, aspoň. No tak přichodí na kursy, už тогда já tě naučím všemu. Přijď na kurz, já tě tam naučím všechno. Чтоб такую красавицу заманить на курс на свой, соколи вслибим. Budu tvá řečka, Boris. Tak lovím za slovo. Berej za slovo, že jako přijede. Ale jsou i pravidelný, nebo pravidelný, ty sám děláš určitě, kromě Tai Chi Chuang, tak pravidelný denní regenerační cvičení pro sebe, který bychom třeba mohli používat i my, než k tobě dojdeme na kurz. Takhle, kdykoliv mu volám, tak je buď na tréninku tenisu, nebo pingpongu, nebo jezdí na koni, nebo jezdí na lyžích. Вот я вам так бы посоветовал. Нейлип, а вообще вы знаете, вот наивечья, наверное, проблема в данный период, это, как правило, проблемы психические, это стрессы, депрессии.
současné době největším asi problémem civilizace je prostě, že jsou hodně psychicky jakoby na dně. Stresy, deprese. Da. No, konečno. Когда попадет такой гениальный психолог, да, психотерапевт, вот как тут был, то все проблемы прийч. Ну, ясно. От зичка отовирам свои психотерапии. Да, вот. Али, есть общие принципы, как можно уйти от стресса и депрессии, главное, от разных антидепрессантов. Tak existuje všeobecný princip, jak se zbavit různých antidepresiv a jak se zbavit co nejrychleji stresu a různých depresí? Můj hlavní učitel, profesor Zlatnický, přičem on 15 let prožil v Tibetě. Můj hlavní učitel, pan profesor Roman Zolotnický, když vlastně po té, co prožil 15 let v Tibetu, to před tím, jak popasť v Tibet, on byl hlavním vračem v Kyjevě, Blázince. Tak předtím, než se do Tibetu dostal, tak byl...